Třeba nemá a má je pryč oddělený jako jinak samotný parušky, některé guličkované. No, to mají tak udělaný, no. A tady se ti líbí tak, když jsou s těma hlavičkama? No, to se mi líbí aj víc. Jako ty? Tak můžu. Tak se k němu stoupni. Byla to není vždycky špatně, víš? To je taková ozdůbka, víš? Tady se podívej nahoru, hele, jak má plno tam. Jsou ty nejlepší, víš, Kuby? Папушка на мозг.
se podívej, koukej. To jsou košičky. To je malé, no. A to nevadí, Kubi, víš? Od Hraganského. Ten je fakt hezký. Tak ukáž mi to ještě, co tam máš, tady z druhé strany. A ty vidíš ty dva. To jsi viděl koupit a hluky. Že má tři, vidím. Vidím, všem jsem si. Tady nemá kytřík, okej. Okay. To je zvláštní. A tady jdeme zase mohnu, tady vidíš dolů. Vydrž, hned se měj. Ne, na ty víc paniny ne, Kuby. Na parušky, jo, na víc paniny ne, jo? Tak počkej, já to stopnu. A tam bude ještě jeden. No. Pěkně. A kudečku tady vidíš další. Jeleni budou zvlášť, Kuby, si myslím, nahoře, víš? No, tam je taky jeden. No, tak to je ten nejlepší. To jsou ty nejlepší, ale zbytek jelenů bude asi nahoře. No, ukáž, podrž to takhle. Já se na to podívám, drž to. Se jako prohlídnu, jeden. Kde to má pítu, To je nějaký, víš, toho porazilo autíčko také. Takhle. Jde jako kdyby musel vysavačem. No, co tohle? To je taky pěkný, jeď. Taky zvláštní čoč. Jo, tady to máme, to je ta kucha. To je ohrická, jako štít jelenů. Jo, už jsem se... Tady jsou dva. Ne, to je jako dobře střelený, Kuby, akorát je to zajímavý srnec, viď, hodně. Je, to jsou vůbec jenom parky. Tak toho asi porazilo opravdu auto. Podržíš mi zase ten lísteček? Jo. Tady dole někde? Červené jajdi? Toda. No, tak ten lísteček zvedni na to, čo ke mně. Jeden rok, vidíš? Přitom je zajímavý srnec to, viď? A stejně dostal červený bodík. Tak dobrý, děkuji. Bodík. Bodík. Tady je taky nějak červeně zajímavé. Jelen obecně.
Ty nepoznáš senečka? Říkáš jelen. Se mávě ústí, ale... To je pěkná kravina. To je úplně něco jiného. To se na sebe vypadá trošku lepší, jako je zavočlý značka. No, tam má nějaký razítko, co tebe. Je to se ti Počkáš ještě, viď? To je zvěc. Dobře. Domluvený, jo? Vydrž s tím chvilku. Tak, ukáž ještě, co je to. Tak, tady jsou hele nejlepší. Bys nevydržel. Páně, no tak musíš ještě vydržet. Už to bude, ale vydrž.
vy? Jo, jo, no, ty jsou taky roztomilý. No. On se jenom překulivý. Krápa, to je takový mazel, toho teď rozmazlujou doma, víš, oni ho uspávají jak mimino, na gauči v posteli, dokud je to malý, tak si to užíváme. On až vyroste, tak už to pak nebude ono. Můžeš na čumačku, ten furt spí, ta Liška ta už si chce hrát, jakoby, ten je zavet zatím furt chrní, viď? Sárina. Tom nějak nechci pochybovat. No jasný, jasný, no to je to ne. Vidíme, no, ale neměl jsem, jako psíka to jsem ještě neměl, takže. Takhle bych to fakt do nějakého norka nebo něčeho jo, typnul, tak, no, ale to je právě vloženě do norka. No. Ale že. No jo, tak už to vytáš, jo. Má k tomu blíč. Jo, taky má věřící břišu. To věřím, no. To je taková výjimka, my normálně nejezdíme takhle z toho. Aha, aha. Ale dneska my jsme tady oni byli a tak my jsme vás rádi, nám to teď pomáhá, protože zastavíme pastiny. Takže tohle je spíš taková výjimka. To je paráda. Vej ty, kubasy. Kubasy. On si tam vleze a bude chrápat a svědět. Mají kvítek bílej, pěkně. No, to. No jo, tak víš co, oni jsou zvyklí být někde, víš, zavrtaný.